Čau to lidi, moje jméno Vtox a dneska jsem objevil jednu z nejvíc úžasných věcí, co jsem mohl najít, a to nový skin changer. Tenhle skin changer mi poradil jeden člověk v komentářích. Nevím, proč mu to někdo odebral, ale odebral mu tam ten komentář, takže bohužel, ale můžu si ještě připomenout. Ten skin changer je fakt super věc. Umožňuje mnohem víc věcí, jak ten starý skin changer, a navíc nejsou s tím problémy jako s tím starým skin changerem, protože od minulého videa, kde jsem strašně vám děkuji, během 2 dnů na dne to nazbíralo asi 1000 slednutí, a teď na to asi 55 lajků, takže strašně moc děkuji. Doufám, že to takhle půjde dál a všichni si zkontrolujte, jestli máte odběr u mýho kanálu, budu teď hodně vycházet videa z CSK, teď chystám novou sérii, která by mohla být dobrá, si myslím, budeme i streamovat teď zase. Takže doufám, že to pořádně teď nahypujete, ten kanál prostě roste, dáme do konce roku 1000 odběratelů, bylo by to fakt strašně super. A na konci videa, počkejte se do konce videa vám ukážu, jak protože od mýho předchozího videa mi chodí každý den přes 10 lidí, možná i třeba i 30-50 lidí mi píše prostě denně na to INS, že jim nefunguje takhle, protože pár hodin na to, co jsem vydal to video, vyšel nový update, takže bohužel dneska vám ukážu, jak na to zase, aby to fungovalo, pokud nechcete používat teď ten skin changer, na který dneska dělám video, ale bohužel v tom skin changeru nejsou custom skiny, jako nemůžete mít na USPčku prostě třeba Doppler, takže bohužel na tom skin changeru nejsou custom skiny, ale je tady mnohem lepších x věcí a je to víc undetective než ten starý skin changer, takže jdeme na to. První jdeme si na stránku, která je tato, máte jich v popisku videa, Zir Gaming RU, je to ruská stránka, moc jsem tomu nechtěl věřit, protože už fakt ruským stránkám nevěřím, ale řekl jsem si, že bych to mohl zkusit, že to hodně youtuberů točilo. Tak zde si dáte měl by vám to rovnou začít stahovat, pokud ne, tak vás to myslím, že připěndáme, ale myslím, že by vám to mělo rovnou začít stahovat. Stáhne vám to soubor, ten soubor vám to stáhne. Nebojte se tady tohle názvu, já to mám na počítači. Otevřete to, můžete si to hodit na počítač a zde si dáte status, pardon, to tady nebudete asi mít, dáte si settings, tak jako se nastavte, jak to mám já. A ty dáte main, tady si můžete potom nastavit config a takhle, ale to už potom přednu dál. Mějte zapnutý Steam a dáte start game, takže dáme si start. OK, už jsme v CSku, teď si dáme play. Jděte si někam, zatím si dejte nějaký, jakoby, třeba nevím, trénink, nebo něco takového, nějaký prostě single player, úvozovkách single. Máme tady zatím klasické věci, klasický waypoint. A dáte si INS zkratku, už jako u mého videa, vedle home, nebo vedle workspaceu, teď vám to asi ukážu na obrazovce, pokud na to nezapomenu. Já jsem prostě línej, takže jdem na to. Dáte si ty skins, dáme si tu třeba AKčko, I don't know, dáme si tu nějaký skin, který se vám líbí, mně se třeba líbí Neon Rider, nebo nejlíbenější skin. A dáme si tu name tag, já si většinou tu zbraň pojmenu takhle, dám si tu stat track a zaskrinete si taito. A zde si můžete dát, nevím, třeba 20 kg a dáte si add. Dále si můžete dát třeba ještě, nevím co bychom si mohli dát. Bayonet, ano, třeba bayonet se hodíme, dáme si tu bayonet. A je tady super, že když tady máte těch milionů Dopplerů, tak vy tady můžete aspoň vidět, jak ten Doppler přesně vypadá. Takže třeba já chci ten, dám si tu name tag, kiss, prostě třeba nevím. A dáme si tady ten statek, to nechci, dáte si add. Dále si tu můžete dát, nevím, třeba USPčko, zde si dáme třeba, nevím, dáme si tu kill confirmed, dáme si tu kill, třeba live stat track, dáme si tu třeba 25, dáte si add. Dále doporučuji tu dát jako, tenhle ten add config, dáte si to jako config třeba můj setup například, nevím, create a save. Teďkon se vám uložil tady ten list. Dáte si insert, ale furt nemáte ty skiny, takže teďkon to všechno zahodíte, dáte si escape a hele, něco máme v inventáři a jsou to ty 3 zbraně, takže to vypadá, pokud budete třeba streamovat, strašně legit. Dáte nahradit tu obou týmu, nahradit tu teroristů, nahradit tu CTček. Vrátíte se zpět do hry. Teďko ještě se mi nenačetl pořádně ten display, ale když si dáte třeba AKčko, dáte si tu
USBčko, tak už byste normálně to měli mít. Tady to se mi zase nenačetlo textura, takže by si dám, mělo by to normálně fungovat. Takže mám tady pár věcí, které normálně fungují. Tady už tady mám prostě knife, mám tu prostě bayonet Doppler. Mám tady i s tím name tagem, mám to, předtím se mě buglí to, že tady mi to neukazovalo ten bayonet, takže to vypadalo dost jako pofiderně, ale teďkon vám ještě ukážu něco, jo. Zde jsem se nastavil 20 kg, jo, zabiju a on to počítá ty killy, takže počítá to normálně starter kill, tady má třeba USPčko, mám 25 kg, zabiju toho 26 kg. Prostě tohle je strašně super věc a je to strašně legit, vypadá to strašně legit, když třeba ten streamujete, tak abyste třeba naštvali vaše fanoušky tím, že máte skin changer, tak tady to můžete takhle. Dále tu jsou i normální rukavice, je tu fakt všechno. Tady máte sportovní rukavice třeba, já si tu dám třeba, nevím, jaký jsou pěkný. Zde si můžete vybrat nějaký, jako já fakt nevím. Dám si třeba Pandory, jsou pěkný. Dáte si tu Pandora, name textem můžete dát, já si tam nebudu dát, dám si to takhle, config a vždycky, když tam takhle to, než vypnete vaší hru, tak vždycky dáte save, jo, abyste si to uložili. A my po té hře teďko dáme tohle, dáme tady předmět, Pandoras, dáme si nahradit tu obou týmů, boom, zpátky ve hře a za chvilku by nám to mělo po restartu by to se fungovat, takže zde to máme. Pardon, ještě jsem vám neřekl jednu ještě věc, než zapnu kompet. A to je podle mě jedna z nejvíc cool věcí, jakoby nevím, jestli to k něčemu je, jestli třeba jako, nevím, já třeba jsem člověk, co miluje opening case, ale vždycky mě štvalo dvě věci, dávat za to tolik peněz, protože vlastně vydáte za caseu cca přes třeba i 3 eura, třeba i 4, což máte kilo prostě v prdeli a vyděláte tam skin, který má 0,00 cenu prostě. A prostě baví mě otevírat casey, ale prostě nechci jako takhle disprofitovat. Takže tu máme insert a je tu náš skin changer, takže dáte si skins. Zde si můžete dát klíč, můžete si dát jakoukoliv z caseu, já si dám chroma 3 case, dáme si tu add si dát 3 klíče. K tomu si dáme bedna, dobrý, tady to je chromak, takže jsem fakt slepej. A dáte si taky 1, 2, 3, ok, insert. Máte tu 3krát, můžete odemknout, bednu si vezmete a odemykáte. Jediné co je tady na nic, že když vám padne nějaký fakt drahý skin typu knife nebo něco, tak vy nemůžete to brát. Když dáte třeba prodat na komunitním trhu, tak prostě, nevím jestli to vidíte v té hře, tak prostě vám to ukáže, že nemáte jako, chápete. Jinak hrozně lidí se mě ptalo, jak že může dostat Overwatch ban a podobně. Nemůžete za tohle dostat Overwatch ban, pokud neděláte píčoviny typu to, jako jsem dělal já, že jsem šel na svůj main účet a ukazoval jsem normálně insert, no jsem ukazoval skin changer a ukazoval jsem ještě i návod na to. Takže jakoby tak. Pokud nechcete dostat Overwatch ban, protože VAC ban nedostanete, protože to je prostě ty hackři nebo co to dělali, tak prostě to obešli ten systém, takže za to prostě VAC nedostanete. A no já si ještě otevřem třeba bedny, takové ty dvě, uvidíme co, jestli nám něco nepadne. Pokud nám něco padne, tak budu nastavený, protože kdybych otevřel to normálně, tak bych dostal aspoň nějaký peníze, sračku zase. Takže aspoň vidíte, jak já až neštěstí mám, takže kdybych otevřel truhlu, tak já mám neskutečný unlucky, takže já kdybych otevíral truhlu, tak prostě mě by knife padl až po třeba, nevím, 50, já bych to mohl otevřít 60 000krát a stejně by mi se padlo. Ale třeba to, kdyby mi padlo, tak to bych si třeba možná i nechal kvůli statraku prostě, protože to je nejvíc cool. A pokud chcete ty skiny nechat, ty kromě tady těch už máte uložený, i ty, co vám padne, dáte ins, dáte si tu config a uložíte si to. Já to teď pokládat nebudu, protože nechci. A třeba potom, když by vám to nenačetlo, tak jenom kliknete na ten váš config a dávám to ten váš config. Pokud nechcete tenhle ten, pokud chcete třeba tady ten, tak vám to najede tady ty 3 skiny, co tam máte. Takže tohle je všechno od Skin Changeru, teď vám jdu ukázat, jak se poprat s tím Skin Changerem před tím, jak tam funguje to, že vám to nefungovalo, ten INS a podobně, takže my jdeme na to. OK, jsme zase na ploše, zde si najdeme Skin Changer, ten náš starý, protože hodně lidí, no asi pár lidí mi psalo, že by chtěli custom skiny, tak v tady tom custom skiny jdou, jde se nastavit třeba Doppler na Doppler skin na, nebo Emerald skin, prostě nějakou vaší weapon. Zde si u tady tohle byl problém. Step hashtag 1. Místo end skins normal launch save
si dejte bypass. Protože pár hodin na to, co jsem vydal video, tak mi to trošku zkazili tím, že vydali update, který udělal znovu to, že prostě nefunguje INS. A teď, když dáte start CSGO přes to, nesmíte to startovat přes normálně takhle, prostě vy to startujte přes toto. Jako já to startuju taky přes toto, všichni to startujte, aby vám to fungovalo přes toto. Teď vám ukážu další věci, v čem by mohl být problém, proč vám nefunguje INS. OK, jsme teď ve hře a teď, když dáme INS, tak nám to buď funguje hned na poprvé, anebo prostě budete muset furt spamovat, aby vám to fungovalo. Teď jsem to třeba zmakl 60, třeba 5krát a už to funguje. Pokud vám to nefunguje ani tak doporučuji mít to na 16:9 nebo na 16:10, na 4:3 bych to zatím nedělal, protože to mi fungovalo před 2 rokama, nevím jestli to funguje teďkom, protože kámoš co to hrál na 4:3, tak s tím měl problém. Já to teďkom mám, doporučuji to mít celá obrazovka v okně, pokud chcete, aby to 100% fungovalo. A pokud vám to ani prostě při spanování INS nefunguje, tak dáte Alt-Tab na váš Skin Changer, dáte znova Start CSGO, kliknete na hru a teď dáte INS, tak už vám to mělo instantně naskočit. Další věc, co by mohl být problém, že teď, když dáte Brother bez bani, tak vám to teďkom funguje možná, ale pokud vám to nefungovalo, dám to tu třetí stranu, tak stačí restartovat CSko a potom to neotevírat v této. Musíte to otevřít v lobíčku. Až budete v lobíčku, tak potom to až otevírejte to INS. Pokud to budete otevírat mimo lobíčko, tak vám to nejspíše nepůjde. A pokud třeba půjdete na mapu, že jo, map aim, musíte tak dáte spustit. Tam to, jdeme si hrát CSko, Brother a napsal to byl náš tady ten přesně. Takže pokud nechcete to každou hru CSku restartovat, tak moc nehrajte ty mapy z workshopu, protože pokud ty mapy z workshopu budete chtít dát komplet nebo Brother zbraní, tak automaticky musíte restartovat CSko. Nevím proč to tak je, ale prostě to tak je. A prostě otevírejte to INS jenom v tom lobíčku, ne otevírejte to mimo lobíčko, protože se může stát to stejný, že prostě vám to napíše třetí stranu. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Další ještě tam byly věci, jestli to vidějí ostatní, nevidějí to jasně, že ostatní vidíte jenom vy, protože kdyby to viděli ostatní, tak Overwatch ban máte hnedko. Ale doporučuji ještě takový opatření, pokud vážně se fakt hodně bojíte, abyste nedostali Overwatch ban. Doporučuji si dát soukromý inventář před všema i před přátelama, před všema nejlépe. A to je asi všechno. Prostě dejte si soukromý inventář, to je hlavní. A nezdílejte jakoby na vaše sociální sítě tady to, že prostě máte Skin Changer v CSku, nebo prostě nemluvte o tom moc, jako možná si o tom něco řekněte, ale nikdy neukazujte na YouTube nebo na něčem takhle jako váš Skin Changer, protože potom na 99% dostanete na vašem účtu ban, protože jsou tady čuráci, co prostě to reportujou. Dostal jsem na mě menu ban kvůli tomu, že nějaký člověk, nějaký hodně hodnej člověk, který se asi dost nudí, mi nahlásil na Steam mi nahlásil můj účet a přidal tam video, kde ukazuji jak na Skin Changer a dostal jsem Overwatch ban. Takže tady to je takové varování před tím, abyste nedělali takové píčoviny, nenatáčíte to na YouTube, pokud nechcete dostat na vašem účtu ban. Když to chcete natáčet, tak se natáčíte na vašem nějakým sekundárním účtu, který může dostat ban, takže jen tak, nebo si zaškrtnej, nebo prostě zablurujte váš nick. Takže to je bude ještě teď chystám sérii Road to Prime, protože chci zpátky Prime a bude to dost těžký, protože s každou hru hackery bude to dost těžký, ale doufám, že to dáme, že to zvládneme všichni. Doufám, že mě tím budete podporovat, když tam dáte si odběr. Všichni si kontrolujte, jestli máte odběr, budu teď vycházet do CS:GO videa, i Minecraft videa, nebojte se lidi, co tady jsou kvůli Minecraftu, tak i Minecraft videa budu točit, ale bude to tak, že 2 dny v CS:GO, 2 dny prostě Minecraft, takže si s tím smiřte a my tohle video už ukončíme. Takže to je všechno a čau.